Warzone je hra na Amigu. Měla by to být střílečka z pohledu zhora, taková automatovka. Pokud si dobře vzpomínám, tak doufám, že to bude ono. Pěkný intříčko. Asi budu ladit kameru, jak tak na to koukám. No jo, je to ono. Mám tento obrázek. Teď posunu kameru kousek. Nevím jak moc, protože tady už je to v pohodě, takže já odmáčknu hru a pak budu asi ještě ladit obraz a kameru. Načítá to, nenačítá, myslí to, už to všechno načetlo. Jo, takže já asi ještě upravím obraz. Kde mám myš? Někdo mi sebral myš tady. Protože tentokrát si nenechám oříznutý. Takhle nějak, ono se to blbě takhle zvětšuje, protože se to nepřichytává, jelikož už je i ta černá součást toho obrazu. Ale snad to nějak trošku poladím. Já teď už mi padají bomby na hlavu, protože tady čekám, to je jako čas. Takže tohle zase si můžu dát zpátky. Dokonce ještě dál. No a jdu na to. Jde mě bejt, já už hraju. Tak. Takže můžu střílet. Ještě nějak bych mohl házet nějaký, co mám tamhle. Nějakou jednu raketu. A ono to jde pro dva najednou. Tak shiftem, altem. Kontrolem, já mám kontrol na joystick. No, držet. Jo, když držím zmáčknutý dlouho, tak to hodí tu bombu a všechno na obraze asi umře. A nechte mě. To mám na životnost, tam mám ještě 4 životnosti, 3. Je, to byl zajatec, já jsem ho popravil. Tady po mě střílí nějaký kaktus, který vypadá jako palma. Můžu střílet před celou obrazovku, vypadá to, že oni taky, ale... Už pojďem, aha. No, jsou nějaký ty. Ježiš, tak už umřete. Jak se jmenuje takový ten v lese s tím zeleným oblečkem? To je ten. Hajnej. Hajný to jsou. Hajnýho nějaká bouda, která už tam dávno není. Takže já mám roztrojky. Vypadá sakra, už jsem popravil druhýho zajatce. Jsem horší než ty teroristi, nebo kdo to je. Mě tam jenom přivážou, ale já ještě popravím. No, tak tenhle blbej klacek, kdo to sem dal? Tady překáží. P? Nevím, co je to P. Ale... asi mám účinnější zbraň. Nevím, jestli ty koule jsou větší, nebo ne. Já v tom ještě nemám... Asi jsou, teďka už jsou víc. Nestačí, ne, nestačí držet, protože je třetí zajatec, chudák. Je čtvrtý, to už nepopravím. To už zachráním. Ale lékárničku mi dal, je, to mi mohli dát i ostatní. Co to, to nechci. Vypadá to hezky. To vypadá jako granátomet a tohle to raketomet. Aha, to dej poznat. Ale mně se tohle to líbí, takže já si to nechám. Tenhle ten je schovaný za tím a hází tam granáty. Co je? Zase granáty. Ještě další P. Vypadá, že, to je, že se to nezvětšuje. No, to bylo, teď mi ze mě vypadlo P, já jsem to viděl. Asi, že mě trefili, nebo co. Zatím je to krásná hra. To se mi líbí tohle. I celkem klidná, že není splašená.
Není tedy úplně nekonečno nepřátel až tady na toho jednoho, který mě tady zabíjí. Tak ten už se mi nelíbí. Teď mě bude sledovat až do konce hry. No, tady v tom koridoru zase tyhle roztrojky nejsou úplně nejlepší. Mě to připomíná trošku hru Guerrilla Wars. Možná Wars. Na automatech. Ale bylo to na Amize, takže jsem to mohl hrát do zblbnutí doma. Nechtěli byste vybouchnout třeba, když blikáte? Já už mám zase flusátko. Tak to ne, já myslím, že jí mám na věky tu zbraň. To je zase věc, která se mi nelíbí. Ale oni nechtějí chcípnout. No konečně. Ježiš, už na mě zase lítaly bomby, no, protože to bylo jenom takový zkušební. Ale asi moc daleko se nedostane. Se docela velká grafika taková. Takže tam nemám moc takový, moc místa, co dělat, ale zase tak strašný to není. No, tady si mám tu jednu bombu. 1000 bodů, možná za to můžu vykřesat potom život, nevím, jestli 1000 je moc. Třeba tady byly někde ty nepopravený zajatci, který jsem popravil. Ježíš, já ho popravím z druhé strany. A tady jsou asi ty, jak se jmenují, sakra, ty hájený věci. Hájený tady střílejí po veverkách, tak jim to tady zničím trošku. Tak. Nevím, co tam měli schovaný, že jim to tak bouchá. Teďka si ale příště vemu nějakou jinou zbraň, protože tohle je sice dobrý, no to ale moc účinný není teda, když to nemá žádný ten power. Oni mi to sebrali. Oni když mě trefí, tak ze mě lítají ty péčka. Potom ze mě vyletí ta zbraň úplně. Teď by mě ještě zajímalo, jestli je to místo životnosti. A nebo jestli mi to ještě navíc ubere životnost. Když si vemu péčko na flusátku, tak co? A teď tady stojím jak lama naprostá, ale tenhle střílí rychle. Péčko nechci, že jo? Jo, počkat. Teď jsem to viděl, ten podvod. Já jsem si vzal péčko. Možná mám účinnější. I když se nic nezměnilo. A ty jejich střely začaly lítat rychlejš od té doby. Že by to byla hra, kde si nemám brát ty péčka. Ale 5 kilo, litr, lékárna. Takže raketomet. No, jedna raketa za půl hodiny, to není moc dobrý. Co ten granátomet? To bude ještě horší, protože to lítá v obloučky, no a už nemám nic, no tak to jsem si měl nechat ten raketomet. I když granátomet zase by letěl takhle přesto, nemusel bych ho tady kuchat takhle složitě. Ale zase, když ke mně někdo blízko přijde, jako teďka, já k němu. Sakra. Jsem držel moc dlouho, to hodilo speciálku. Musím mačkat, nemůžu držet. No, mi to vyrazil z ruky zase. Tady nemůžu pokračovat takhle rychle, no, tady zase nemám žádnou zbraň, no, tak to je na nic. Počkat. Ale já můžu být tady možná takhle v klidu. Nemůžu, je po mně pifaj. A co když je tady nechám? Nejde, já se tam nedostanu přes ně. No tak, teď jsem v pěkně blbý pozici. A ještě je to zpomalený. A ještě jim tam pomáhá tamhle ten zezadu. Au. To není dobrý, to asi nepřežiju. No ale muselo se to vyzkoušet, no. Tak. Aha, to nestačilo. Doufám, že mi nezačne lítat raketa do hlavy zase, jak mají ve zvyku. Začne, samozřejmě. Ne, tohle už je špatně zahraný. Tady se mi líbí tohle toho, když oni nemůžou nic dělat a ze strany je krásně sejmu. No, teďka oni mě sejmou na dálku. To už se mi tak líbit nebude.
Jak to, že ses otočil, s tím jsem nečekal, nepočítal. Naváděcí rakety z tanku. Kde jste to viděli? Ježíš, další. Tak teď už tady nemám chvíli klidu. Tak já se nedostanu ani do druhého levelu, jak to tak vypadá. Potřebuji nějakou lékárnu. A konečně nějaký zbraně. Hurá. Ježíš, myslivci. No, teď už je chvíli klidu. Myslivci jsou v pasti. Musím s nima párat. Aha. Bych chtěl hodit kládu na hlavu a sakra, co mu zase popravil. Ta lepéčko, nutně potřebuju. Já to věděl, že za ním bude granátometčík. A tohle už je blbý. A teď je to ještě blbější. No a ještě do toho všeho vlez úplně špatně, ještě mi přejede kláda. A druhá. To ne, tedy, na to se musí takticky. Tady je kláda, já ji vidím. No to je jasný, že tady vždycky bude tenhle ten granátník. Au. Ne, z téhle strany na něj půjdu. Ale měl jsem počkat, až vystřelí dolů. Takhle. Musím vyřešit nějaký nápad. Jste bezbraný takhle blízko. Počkat, a vy mě nezabijíte, když se vás dotknu. To je dobrý, to většinou nebejvá. Já jsem se bál se jich dotknout. Au. No, teďka už mě dodělají. Ne, tak oni mě zabíjejí. Tak já nevím, co se tam děje, ale myslím, že nikdy mě nezabili. No je vidět, že daleko se nedostanu teda. To chce pořádnou zbraň. Ještě nemám vymyšlenou jakou. Ty nejlepší byly ty trojstřely. No a potom nějak takticky na to jít. Ne tak, jak jsem na to šel teď. První bombu, další už jsem potom nezískal. No, takže... Opatrně. Nedělat blbosti. Já tohle neprostřelím. To ještě prostě nevím. Ještě nevím věci. Tohle zničím jako první, pak si vám tady bonus. Teď tohle budu tady ničit týden. To mají z pevného dřeva. No, tady se pořádně zastřílí rychle, tak je to hned potom. Tohle si tam nenechám nalíst. Ale on střílí do strany. On je blbej. Hihi. Tady máme weapon. A to musím rozbít. Aha. Tak. A teď se nesmím nechat trefit, aby mi to nesebrali. Aby mi to asi nesebrali hned. Aha. Ježiši, popravím ho, nechám se trefit, nechám si to sebrat. Všechno špatně. A hlavně, že to říkám. Tak znova. Uklidnit to. Netrefil. A teďka si to potřebuji ověřit. Ne, on střílí rychleji tak. To je dokonce asi na prd. To péčko, když nic nemám. Sice hezký zvuk to udělá, ale to je asi tak všechno. Ježíš, jsem se ho lekař, jsem ho zabil. Ty záci to nemají lehký. Teďka si vemu tohle asi. Zkusím to s tím. Nebudu to vystřelovat. Že tady mě zabije tenhle ten. Ne, já jsem myslel ten s tím granátem, že mě zabije. Ten zabije možná i tenhle. No. Asi jedna rána je to mrtvý. V konce z toho vylítla hvězda. Takhle střelím sem. Na ty tanky potřebuji nějaký takovýhle raketomet, abych to vyřídil. Ne, já to prostě tam netrefím. Tak. A teď těch se bojím. Musím na to nějak takticky. Třeba takhle. Lékárna.
do hlavy pěkně. Taky. Tamhle toho tam asi nechám a jdu. Teď budu pálit, už můžu střílet hodně. Nebo hodně, dvě rakety, asi díky tomu péčku. Chci se sklidnit. Do prčic. No, mohlo by to chcípnout, ne? Teď mám raketomet, předtím jsem měl vždycky flusátko. No, nevím, jestli vždycky teda. Ale čekal jsem teda větší účinnost. Trefím ho takhle do hlavy. Netrefím. Nebude to nějaký zátec. Potřebuji vědět, kde kdo je, abych je tady nevraždil zbytečně. Sakra. Hele, ten to schytal. Žišmareno, péčko je v háji. Ale to by nemuselo úplně vadit. Jo, teď už mám jenom jednu pomalu, nebo jednu raketu pomalu se to dá opakovat. Budu blízku, to je bezpečnější. No, ale musím být takhle a ne šikmo. No, mě trefí a co se stane? Přijdu o to samozřejmě, no, to jsem přesně. Zapte mě, klidně mě všichni zapte. Jsem chtěl zničit ten tank, blbej. Bohužel jsem speciálku sice pozdě, ale mi to dřív nenapadlo. Asi jo, tady bych ji asi měl použít. Než se snažit nějak zabíjet, tak... vrtnout tam. Člověk přemýšlí uprostřed války a hned to schytá. Odprásknout je obal. Tak tady na to by byl lepší ten granátomet, protože já na něj nemůžu. Tamhle bude chodit zase ten nekonečný. To je škoda, že ho tam dali. A co je tamhle za zbraň? Tady takhle hlídají. Nějaká blbost, co nechci plamenovat. Ne, ale trojka. To chci. A druhý klacek. Jak to, že střílí tak rychle, sakra, že nestihnu ani uhnout? Ne, nemůžu se potom rychle hnát, protože on je rychlejší. Pečko, to je sice hezký. Hele, já se mohu zaměřit. Po něm, tak já to zničím, když to tady otravuje jakou dobu. Pečka, uvidíme, jestli to k něčemu bude. Ne. To nebude k ničemu, protože já to musím sejmout. Tak. Cítni. Někde nějaký zátec. Ne, tady budou klacky. Dvou. Se zdá, on schytal dvě na rány a nic. Já to nechci. Mě tam furt lákají na ty bonusy. On to zbytečně k ničemu. Tak. To je vyřešený. Ale tu je. No ale co teďka? Já bych potřeboval nějaký ty bomby. Mám jenom jednu od začátku. Jsem si chvíli myslel, že nemůže střílet přes to. Tyhle jsem vyčistil. No přesto může střílet jenom někdo, no. Tak to je potom problém. Tak ty už sem nechoď. Tak, aby takhle zabývat tě tady klid. On leze z toho stanu. To mi taky nikdo neřek. Co se zajímá, co si dělá. Zabít stan. Lékárna už je pozdě. Hele, civilista. Ne, já nechtěl. Tak jo, se tam musí přivázat na takový blbý místo. To jsem si měl vzít asi až potom. Čau? No, mám jenom jednu raketu. A sakra, to pečko asi funguje až... A teďka mám dvě. Až potom, co si... Když mám flusátko, tak pečko je asi k ničemu. Nevím, co tady je, jestli tady bude... přivázanec, tak má prostě smůlu.
cípneš. Taky schytáš, snad. Musím vyčistit ty, co nejsou nekoneční. Asi škoda, že tady chodí ty nekoneční nepřátelé. To kazí hry. Tohle jsem zničil. Tohle taky. Všechno zničeno. Péčko. Lékárna, kterou kupodivu nepotřebuju. Tři rakety můžu střílet asi. Tady bude nějaký boss. Sakra, proč já mám vždycky pravdu? Pečku. Hele, taktika, že by, tady. No jo. Lékárna. Ne. Tak dobrý. Mission complete. Oho. Tady si to vyzbírám, že bych si to měl vyměnit teďka. Bomba. Já nevím, já si to asi nevyměním. Tohle mi nepřijde úplně takový neznámý, tato, tenhle level. Asi jsem se sem někdy dostal, sakra, teď se mi sklouznul prst na klávesnici a nemohl jsem jít dolů. Tohle to si vemu, co to je, já to chci vidět. Je, to je pěkný. Takový trojlaser. Co ty tady nekonečnej tady lezeš? Ty místa, kde se rodí nekonečný, musím vždycky rychle s nima odlíst pryč. Granátomet, já vím, že by se to tady hodilo, ale úplně nechci. Tímhle to jde taky. Nebudou tady zase nějaký domorodci. Plamenomet nechci. Co je tamhle ten shooter? Není to nějaký detonátor? Ale on je na levo, to bude asi grafika. No, takže tady jsem asi chtěl ten granátomet. Tohle si vemu. Tohle si taky vemu. Jdu dál. Ježiši, kropiči! Ale oni můžou kropit jenom... Tohle kropí jinak. Jenom dopředu. No a už mám jenom dvojitý, hele. A furt dvojitý. To se mi mělo zlepšit. Teďka už mám trojitý a tady to nechtělo ten granát. To já můžu střílet přesto. Ono to nejde zničit. No, hodil jsem radši bombu, protože mě tady vykuchali normálně. Okay. Zachráním, hele bomba. Zachráním dva zajatce. Se často nestává. Co se tohle? Bezbraný dělíčko. Tak se mi to líbí. Ne, tenhle už bezbraný není. Tam máme dveře, ale nejdřív mu péčko, aby mi nezmizelo, kdyby náhodou mizely. Tamhle něco je, já to viděl. Vrtulník, nebo co to je? To je vrtulník. A tady jsem ve slepým. To nebyl boss. Ani nic pořádně velkýho. A nebo mám hrozně účinný střel. Zase tyhle ty. Teď můžu střílet jenom dolů. Tak se mi to líbí. Tohle už se mi nelíbí, že mě trefuje. Lékárnu, dejte mi, ty já chcípnu. Mám všechno poslední. No, hurá, poslech mě. Tohle asi zničit nepůjde, že ne? Tady ten sud. Nechci ničit sudy. Nekonečnej, sakra, tady leze nekonečnej. Poprčic. Ne, tak to jsem teď, už je to jedno. No to není špatná zbraň tohle, ale... Granátomet. A jak mám zabít tohleto? Granátometem, jo. Ježiš, já mám nějaký dvojí granáty. Takový pidlovoký, tím se nedá nic trefit přece. Ježiš Maria, to střílí úplně jinam než chci právě. No co to bylo za blbou zbraň? Ale já nevím, jak mám sestřelit ty dělat, co jsou zalezlý vevnitř, v zemi. A do nich nemůžu trefit se. Když do nich střílím, tak ním to nic nedělá.
No tak tohle bylo asi maximum, kam se dokážu dostat. A ono to nevypadá, že je to těžký, jenom že to hraju blbě. Takže asi to hraju blbě. Zkusím to ještě jednou. Kdyby tam nebyly ty nepřátelé, kteří tam lezou furt nekonečně dlouho, tak by to byla úplně nejlepší hra na světě skoro. Já to asi nebudu sbírat. Zase musím rozsekat půl hodiny rozsekávat. Musím utráky. To jsou nějaký zlejší, nebo já nevím, co se to tady děje. Musím pamatovat s tou bombou. No tak. Nechci zastřelit toho zajatce a takhle to dopadá, že tady mě zabíjejí potom. Já ho příště popravím a bude klid. Na nějaký blbosti, které jsou mi na prd. Potom ztrácím pečka. Tak, bude popravovat a bude. To je asi celá příčina mýho neúspěchu. No, nechám si tohle schválně, s tím jsem se na začátku dostal nejdál, tak uvidíme, jestli má nějaký význam. No, jsem zase přišel od péčko. No, je to jenom kvůli mojí blbosti tentokrát. Jau, tady kvůli tomu, že jsem šel rychle teďka. Tady měl být tak nějaký slepej ten úhel. A tady střílím vlastně tři kulky, ano, ani jsem to nestihl doříct. A už to chcíplo, takže by to mělo třikrát rychlejš chcípnout a taky, že jo, možná ještě rychlejš. Co má to péčko. A tady budou tanky. Žádu. Když oni tady ještě nejsou. Tady hebu. No proč jsi já to udělal moc brzo a ten druhý tank tady zůstal. Ne. Je, on se brání, já myslel, že už je bezbranej. Nech mě. Ty parchan, to je jeden tak. Všechno pokropím, teď už je to v klidu. LPčku. No jasně, samozřejmě. Hráč to vidí, ale vzít si to nemůže. No, asi nemám žádný péčko, že střílej tak pomalu ty. Nejdu si to brát. Já vím, že mě tam zabijou, když proto půjdu. Tak, na schvál vyrám. Tohle už ale chci. Už to asi nemám. To mělo dlouho teda. Tohle to chci zničit, to je tak krásně bezbraný. Já nevím, jak se k němu mám přiblížit, aby mě nezabil. Co to dělám? Zase úplně trapně hraju. Tady jsem v bezpečí, uf. Hele, já trefím ten stan. Lékárna, no, to by se mi hodilo. Proč já tam lezu teď? Vystřelí a pak tam lezu. Střelí, pak tam lezu. Tak, jako podivu přežil. Lékárna mi ani nezmizí, jo. To jsem teda překvapený. No taky moc den dodává, kdyby dodala plný život aspoň. Raketomet je možná asi nejlepší nakonec. Je.
střelím a dívám se, jestli to má úspěch. Co to tam vylejzá? Jak to tam je zalezlý radši? Co je tohle? No, teď to mé, tak kvůli němu mě trefili do hlavy. Už jsem ho dávno měl. No ale krájí to pěkně. Některé věci. Doufám, nemůžeš střílet přes tohle. A teď už je tady boss, takže doprava nahoru a tam bude ještě péčko. Co ten tady dělá dole? Vypadni, je mezi mnou a tankem. Ne, proč já lezu dopředu, já jsem chtěl, aby to střelilo rychlejší, ale zbytečně jsem se nechal zranit. A tohle už nestihnu. Ale do dalšího levelu mi doufám doplněj doplno. Jenže je ztracený životy všechno. Aspoň myslím teda. Nejsem spokojený s tím, jak jsem to zahrál. Ještě kolik mám životů. Ale dva. Takže já jsem asi spokojený. No a nedoplnili mi. Musel jsem si doplnit sám. Ale takováhle hra, ta se chce naučit, kde kdo kdy vyleze, kde kdy mám stát. A to je dobrý, to mě baví. Je to takový trošku prkený. Ale měly by tady být tak nějaký zákony, jakože voják se nestřílí z otočky, ale když někam jde, tak chvíli musí mířit jedním směrem, aby potom mohl vystřelit a ne hned. Takový, to by tomu pomohlo. A nebo by tomu taky pomohlo to. Vědět, jak zabít bez rakety. Já jsem dole nedostal raketu. Jak zabít bez rakety to dělo vylejzající ze země. To jsem si měl vzít asi tenhle granátomet, ale to já nechci. Ale jak já je zabiju jinak bez toho? Prčí, co z toho si musím vzít? Tohle už je lepší, no ale stejně. To střílí i dopředu a ne jenom plamenomet. A teďka je můžu zabít, ne? No, teď to bude možná trošku bezpečnější. Lékárna. Péčko. To jsem dělal blbě, jsem měl letět hned nahoru. Ale nakonec mi to nevadí. Takový zpomalení akce tady ty granáty. Ale dobrý, co je tohle? Jo, to je tenhle laser. A mně se tady to, jak mám zabít? No jedině těmhle granátama. Jak totiž nevím. Bomba. Akorát, že je blbý, že když se dostanou ke mně blízko, tak já nemám šanci nic jim udělat. Jo, bezbraný dělo, to se mi líbí. Já musím najít správný úhel. Je, to vypálil a střílej teda dost rychle, to už není moc dobrý. Teď budou se ty děla. Ne, teď bude vrtulník. Jak to, že vystřelil tak rychle? Některý střely střílí rychlejš. Asi ty hodně šikmý. Na životnosti mám docela dost. Zatím takovýhle taktický postup. Jo, tohle jsou ty děla, který nemám nechat tady rozkoukat. Nikdo mě nedostřelí. A já k němu taky ne. ale já jo. Neplno. Jak se to stalo? Dokonce ji osvobozuju. Tentokrát půjdu druhou stranou. To nebude dobrý, já věděl, že to nemám dělat. Nech mě! Ty parchante, kudlu bych vytáhl. No, a co já tady mám dělat teďka? No? Teďka mám pidlovoký střely ještě ke všemu. A to se mi ty granáty zrovna tak líbily. No,
ale tady ty už se mi nelíbí, jo, musím změnit taktiku. Nevím sice, jak budu zabíjet ty glejzající děla ze země. Asi tak, že si zase vemu. A už mám zase další. Mám asi trojky, ale ty jsou blízko, jdi pryč. Už to tě neučili, že máš být daleko od nepřítele. Urážíš, to je nekonečné, jdu pryč. Já do toho dolezu, letí to přes celý obraz, já do toho stejně vlezu. No, ale tady jsem nebyl už. Cyplo. Jau, kdo mě to tam vraží? A už mám zase pidlovoký střely. Tak to potřebuju jinou věc, tak. To se nedá jinak. No to jsou lidi. Jednoho po druhém. Tak. Už mi ale ubývá životnost. Se mi přestává líbit. Doplníme. Tohle vypadá bosácky. Jsem sejmul dřív, než stihnul tady něco šaškovat. Ale to nebyl boss. Jestli tady vyleze dělo ze země, tak je po mně. To musím asi rychle utíct. Nebo já mám ještě bombu. No a tady leze nekonečnej. Lékárna. Pojďal jsem radši bombu, protože tady se to hemžilo vším. A byly tady nějaký vylezlý děla. No jasně, ještě jsem tady popravil tohohle. Teď to nesejmulo. Tady je zase nekonečnej. Ty seš nekonečnej. A jdu nahoru. Proč mě sleduje? No, sebral mi péčko, idiot. No, nemám jednoduchý střely, za chvíli mám flusátko. No, zase nekonečnej. Když se nenechá zabít bez v klidu. Já jdu radši tady na loď, nebo co to je. To mi připomíná hru... Ježišmarja, to mi připomíná hru z automatu a hrál jsem i její verzi z jin... dnes na něčem jiným předělávku. Tam mě právě vadili tohoto Might Knight Resistance, nebo něco takovýho. Tam mě právě vadili taky ty nekoneční. To nějaká kupuje, co? Já! No nevím, jak tohle mám zabít. Takže jdu pryč. No a ono je to je další. Tam musí péčko. Sakra, nezasekávej se. Tady už to takticky nejde. Já bych ho nezabil, ale když on tam... Ty tam chodí nekonečnej... Tam jsou zbraně. Jedna. Tam jsou jedna zbraně. Tamhle ten... Zátec do prčic. On mi nic nedal. Tady pro něj riskuju život, on mi nic nedá. A tady už bude boss určitě. To bude konečná. To bude konečná vrtulník. Tím vypadá, že je celkem hodnej. Nemůžu na něj zkusit stejnou taktiku. Au. Asi to není dobrý nápad. Taktika rychle ho zabij. Nehledě na ztráty. Asi nebude nejlepší. No, co zkusit to nějak normálně. Zkusím to teda normálně. Jak daleko letějí tyhle ty parchanti? A když se tady zpamatuju, tak už letějí další. Prosím tě, umři. Děli mi tu radost. Kudy. Flusátkem zabíjet bose. Kdo to kdy viděl? Asi tak 3 hodiny a pak umřu.
ale možná by to někdy i šlo. Chcípnu, on chcípnu, hurá. Možná tady byly ještě nějaký bonusy někdy, jako u toho druhého, prvního teda. Tak tady jsem rozhodně nikdy nebyl, leda s nějakou nesmrtelností. Ne, džungle. Plamenomet, no, to se jako nebere, ale aspoň je to nablízko. Ježišmarja, oni mi nedoplnili vlastně životnost. Vzal jsem si péčko, nevím, asi bude účinnější, čekal jsem, že bude třeba mít větší dosah. Bomba. Máme laser, ale mi se docela tohleto začíná líbit. Protože je to nablízko a já se těch... Co to je? Já se těch nepřátel nablízko těžko zbavuju. Je, tohle je taky nepřítel nablízko. A chcípnu rychle. Tohle vypadá na P. Střel si a pak tě zabiju. Ježíš, další. Wow. No tak dvakrát mě trefit nemusel. No, po druhý netrefil, jsem si do toho přišel sám. Tady je nekonečnej. No tak tohle hodím bambu. Sice tady nic nebylo, ale kropili to moc. Co je tamhle to zase? Nevím, ale zničím to. A tady se jde nějaký bažiny. To už jsem taky v nějaký hře takhle dělal. Připomíná mi to různý hry. A nebo to bylo v té stejný? Tak. Ale v tamtý, kterou myslím, že byl, jsem jel člunem. Ale nevím. Zase ten plamenomet začíná líbit. To si asi nechám. Když tam byly trojáky. Tady padala bomba, takže tady už znova padat nebude. Teď bude padat jinde určitě, no jo. Sakra, už mám nějaký menší plamenomet teďka, že jo? Jenom 3-4 plamínky. A 5 plamínků. Já mám ho zabíjet. A tam asi nechám. Ale když jste se neotáčeli a stříleli jenom rovně dolů, tak jste se mi líbili víc. Určitě, kdybych to tam nechal a šel dopředu, tak to na mě vystřelí nějaký mega rakety. Sakra. Není dobrý systém tohleto. Asi brzo umřu. Nevím, jak to vidíte vy. Tamhle lékárnička. A zrovna tam je nekonečnej. No, dobrý. Tohle jde prostřelit. Ale nejde to projít. Cípni, ať ten nekonečný už tady není. Jestli mě nezabije ještě. On tam vyčuhuje. Co by ho radši taky zabil. Pojď sem, nech se zabít. Tak. Tak, chvíle klidu. Co je to tamhle za zbraň? Podívám takhle na dálku. Laser. Asi vemu radši, než tamhle ty hvězdy. Jednoduchý laser, no, místo flusátka. Tam nepůjdu, protože tady bude nějaký granát, že jo? Ne jo. Zadarmo pl. A je. Cíplo to. A tady je nekonečný. To je blbé. Cíplo to. Teď ještě tenhle ten kropič. Protože nechcíp. Už jsem počítal s tím, že chcípne. To je takový parcha. No, dvakrát mě tref, jasně. No zapně úplně. Já jsem se tam ještě objevil. No tak. Myslím si, že to je všechno, protože lepší výkon ze sebe nedostanu asi. Přijde mi to jako hrozně těžká hra. Ale pěkná. Ale abych se dostal dál, tak bych to musel hrozně moc. Ale nevím, jako kdyby tam nebyly ty nekoneční nepřátelé, tak by to bylo úplně super. Úplně perfektní.
Protože bych si mohl takticky vždycky posunout kousek v obrazu, tam to vyřešit nějak. A tím bych se naučil, jak kde kdo leze. A mohl bych to řešit pomalu, ale takhle. Když oni tam lezou pořád, tak to je taková škoda, že tam dávají takovýhle nekonečný nepřátelé. Jinak mi ta hra hrozně připomíná právě ten Might Knight, jestli je to ono teda. Resistance. To jsem hrál na automatech, potom jsem to hrál na Mega Drive nebo SNESu nebo něčem takovým. A tam byly obě verze. A ta automatová byla stejná a ta neautomatová byla jiná, ale podle mě lepší. A taky to tam bylo, že tam člověk takhle nějak jde a potom je na té lodi, nebo co to byla, nějaká základna, nebo co to bylo. A viděl jsem tam podobné věci. Mně to přijde jako, že to nějak dělali na motivy té hry, anebo je to ta hra předělaná pod jiným názvem, anebo je to úplně něco jiného, jenom to tak vypadá. Ale za mě dobrý, za mě dobrá hra. Ještě když jde pro dva najednou, se to může dát takhle pro dva. Tak je to úplně pecka. Aspoň doufám, že jdou oba najednou. Je tam hodně zbraní, takže bych řekl, že jo, no, ne. No, tak to je mega. Takovouhle hru jsme vždycky na Amize chtěli, aby jsme měli. Že se to trošku podobá tomu automatu. Ale škoda, kdyby tam nechodilo těch nekonečno nepřátel, tak je to úplně nejlepší. A všechny další negativa bych k tomu odpustil. Ale takhle je tam trošku prkený to ovládání. Ty nepřátelé, ta grafika je taky taková docela velká, takže ty nepřátelé se tam objeví, vystřelejí a docela, některý i docela rychle střílejí, takže se tomu nedá moc vyhnout. A ty postavy, které řídím, ty jsou docela jako tlustý. Jo, to už je čas, aha. Takže zabírají dost to hodně místa. Můžu si tam vylepšovat zbraně, brát různý zbraně, to je super. No jo, já umřu, pak si tam postavím znovu, ale hra zjistí, že už mám 0 životů, tak se vypne. No. Ale bohužel všechno zabíjejí ty nekoneční nepřátelé. Jinak super. Pěkný bossové. Trošku mi tam přijde, jako když na mě střílejí naváděcí ty tanky, třeba ty naváděcí rakety, takže tomu se moc vyhnout nedá, ale to je možná jenom, bych to trénoval a věděl, jak na to, tak bych zjistil, co s tím. Potom jsou tam ty střílny, které vyjíždějí ze země. A ty jdou zničit podle mě jenom granátama nebo tou bombou. Ale to jako, když nemám ty granáty, tak co mám dělat? Tak to mám smůlu asi. To mi přišlo trošku divný. A potom taky, ty granáty, když si upgradeuju, tak mi to přestane střílet dopředu a střílí mi to jen takovýho dvojáka, takže s tím netrefím už vůbec nic. A když ke mně přijde na blízko nějaký nepřítel, tak nemám šanci ho trefit. Takže to je taková divná zbraň, kdyby to střílelo třeba aspoň dva granáty rovně před sebe, tak ještě to pochopím, ale když mám to střílit takhle, tak to vůbec ne. Ale zase, když se hraje třeba pro dva najednou, tak to tolik nevadí. Jeden může mít třeba plamenomet na zabíjení nepřátel zblízka. To si myslím, že jsme to někde něco takhle hráli někdy. Že jeden plamenometem nebo něčím zametal ty nepřátelé nablízko, ten druhý měl nějakou silnou zbraň na dálku. No, grafika super, podle mě. Já jsem se dostal teda kam? Za druhýho bose ke třetímu, skoro ke třetímu asi, nebo někam do půlky třetího levelu. První tank, kde stačila udělat jednoduchá taktika, druhý vrtulník, nebo co to bylo, to už bylo horší. Tam už jsem myslel, že to nedám, hlavně když ztratím všechny zbraně, tak mám flusátko a to je hrozně neúčinný. A ta životnost je teda divný, že když dojdu do dalšího levelu, takže mi ji nedoplnějí. To je dost divný. To by taky měli napravit. Ale jinak tu životnost jí mám docela dost. No. Škoda, že to není ještě trošku doladěný.
Ono těch her, kde nechodí nekonečno nepřátel, zase tolik není, jestli nějaká určitě, jo je, ale to není, to je na Commodore 64. Hooders Wins, tam myslím nechodějí nekonečně. Proto to je podobná hra jako tohle. Proto je to moje jedna z nejoblíbenějších tam. Ale na něčem jiném, na automatu to určitě žádná hra nebude, protože tam potřebuju, aby člověk umíral a nečekal. I když taky nějaká výjimka by se tam asi najít mohla, protože se to dá omezit jinak, že tady je to taky omezený úplně zbytečně. Že když tam díl čekám, tak začnou na mě lítat rakety a zabíjet mě. Jako kdyby tady to něčemu vadilo, že nepostupuju dál. Vůbec ničemu nevadí. Že spíš mi to přijde jako nějaká konverze z hracích automatů pod jiným názvem, snažící se tvářit možná trošku jinak. A třeba je to jiná automaty, ale to pochybuju teda. Pod tímhle názvem jsem to snad nikde jinde neviděl. Takže za mě dobrý, no. A jak to budu hodnotit, to teda nevím. Jestli tomu dát super hru. Nebo průměr. Ale bohužel asi tomu dám průměr kvůli těm nekonečným nepřátelům. Stejně jako tý arkádovce, která byla předělaná na něco jiného, tak tam jsem taky nedal super hodnocení jenom kvůli těm nepřátelům, který tam nekonečně vylejzají. Tady udělám asi to samé. To je škoda, ale hrozná škoda. Takže kde mám myš? Já nemám myš, takže to ani nemůžu vypnout. Vypnu to a vylosuju hru na příště. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Takže Warzone vypnu. Odstranit. Snížím posílení platform. 42, 21, 1. A vylosuju platformu. No a co to bude příště teda? Příště to bude hra z hracích automatů. Zrovna, když o tom mluvím, tak se to tady hned muselo přifařit. Takže hrací automaty. Doufám, že tentokrát to nebude dvoubarevná hra s jedním levelem jako minule. Zase se musím podívat, kolik jich tam je, protože mi to nějak nedá vždycky. 2000. O 1000 míň než na Amize. Že to tak trvá, ale zase ne tak dlouho. No. Takže můžeme točit. Tak, co pak to bude? Vampire Hunter 2. Dark Stalker's Revenge. Hrací automaty. Zase nějaký vampír. Minule jsem hrál Vampíra, nebo co to bylo. Na PlayStationovi. Tohle vypadá jako nějaká PlayStationovka. A nic mi to neříká teda. Uvidíme. A náhradník. Vypadá to teda jako nějaká novější hra. Podle názvu aspoň. Náhradník číslo 1. Sir The Mission. Aký vůbec neznám. Dal jsem tam vůbec hry s automatou. A druhý náhradník. Konek Gorbunok. Tak to taky vůbec netuším. Co na mě zkoušej? Dal jsem tam to sam, to správný hrací automaty. Co označím? Jsem z toho blázen. Mě to ještě zaseklí. Odsekni se, potřebuji tady na to. To, že tohle to funguje. No.
No je to ono. Tři zvláštní hry a ani o jedný nevím. Nic. Ani mi to nic neříká. A vypadá to, že jsem to nikdy neslyšel ani. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Je to i jako klikací odkaz v popisu videa. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a zároveň získat odznak pod kameru s nějakou schopností a vaším nickem. Plus ještě podpořit platformu dle výběru, která se bude losovat častěji. A nebo si pořídit hru na přání, kterou budu hrát bez losování. No a příště tady máme hrací automaty a nějaký divný hry, který neznám vůbec. Takže vůbec netuším. Ten vampír, lovec vampírů 2. To může být maximálně plošinovka. A nebo něco hrozně moderního. Kde bude možná špatná emulace. No nevím teda. To je nějaká záhada. Se tajně podívám tady na Rotax máme. Ne na obrázek, protože to nechci vědět. Ale podívám se, kolik je tam rekordů. Kde je V? Hned po A, že jo? Va. Vasara. Vampire. 11 rekordů. Ale Vampire Hunter 1 tam není. No je to nějaká záhada. A tu rozlouskneme příště.